opened the door, the light came rushing in. I suddenly saw a brand new beginning, a beautiful hope, a reason to believe. It's what you give to me. Dobrý večer, dovolte mě, abych vás všechny přivítal na 17. školním plese základní školy Žarošice. Nejdřív bych chtěl poděkovat všem zaměstnancům školy, paním učitelkám, kteří se podíleli na přípravě žáků a vycházejících žáků na polonéze, a samozřejmě děkuji taky i vám, kteří jste se jakýmkoliv způsobem podíleli na přípravě plesu. Zvláštní poděkování patří i obci Násedlovice, která nám propůjčila tady tyto pěkné prostory, takže za to děkujeme. Zvlášť bych tady chtěl přivítat představitele obcí, zatím tady vidím jenom pana starostu Žarošic a pan starosta Násedlovice dostaví za chvíli, pan starosta Úřic je omluven. Vítám tady taky členy školské rady, které jsem viděl. Nějaké organizační pokyny budu mít vstup a školem, nebudu vás moc zatěžovat kolem 9. hodiny. Teďka bych chtěl jmenovitě poděkovat těm paním učitelkám, které se podílely na přípravě žáků na polonézu a na výzdobu tady tohoto krásného sálu. Takže poprosím paní asistentku Žilkovou. Dále je to paní zástupkyně, ředitele, paní učitelka Klimešová. A největší potles z několika důvodů je paní učitelka Třídní, paní učitelka Kobzinková, která dovedla... která dovedla zdárně své žáky až na konec cesty na základní škole. A s potěšením můžu říct, že byli úspěšní, hnedka v prvním kole všichni na přijímacích zkouškách, za co jsme určitě rádi my i vy. A já bych vám chtěl popřát pěkný večer deváťákům, aby si to ten večer užili. A předám slovo, ještě bych chtěl tady samozřejmě říct, že nás bude provázet tady večerem hudebně, takže je to domácí hráč, takzvaný na svém poli domácím, a je to PM DJs Tomáš, takže přejeme mu, aby dobrý výběr písní, a předám slovo Tomášovi, který už uvede předtančení žáků 9. ročníku. Děkuji, pěkný večer. Thank you.
doručení vám zavenčí žáci 9. ročníku Šárka Poláčková a Igor Kasala. Saša Dupinová a Šimon Kocin. Daniela Rafinec a Jakub Novotný. Valérie Tomková a Michal Poláček. Karolína Jetelinová a Petr Valenta. Kateřina Formanová a Tomáš Vach. Hanka Křiklánová a Michal Kovařík. Jana Monzírková a Filip Ševčín. Denisa Kolaříková a Alex Poláček. Nela Marihraková a Aleš Kellner. Jakub Hůžek a Barbora Svatyňová. Sára Millerová a žák 8. ročníku Filip Kopeček. Natália Ruščavová a František Marada. Nakonec Dominika Horká a Vojtěch Klimeš.
Dobrý večer. Chtěli bychom všechny učitele a ostatní přítomné ještě jednou přivítat na tomto plese a dovolte nám jménem všech našich spolužáků poděkovat všem zaměstnancům školy za nezapomenutelnou cestu naší školní docházky. Když se ohlédnu zpátky, vidím nejen testy a učení, ale také skvělých 9 let, které jsme si všichni strašně užili a budeme na ně vždy vzpomínat s úsměvem na tváři. A to jen díky všem, co nás těmi 9 roky provedli. I když už na téhle škole není, moc bychom chtěli poděkovat paní učitelce Mokré, která nás provedla od úplného začátku až do 3. třídy. Její trpělivost a oddanost výuce nás naučila nejen psát a počítat, ale také důležité hodnoty do našich školních let a do života, jako jsou respekt, empatie a vytrvalost. Když nad tím tak přemýšlím, byla to první, ale zároveň i poslední učitelka, která se nás pamatuje jako malé, hodné a roztomilé děti, protože potom už to šlo všechno z kopce. Ve 4. třídě se v nás začali probouzet malí dospělí, nebo jsme si to alespoň mysleli. Tak bychom chtěli poděkovat paní učitelce Škrobákové a Draganové, které nás provázely 4. rokem a vůbec to s námi neměly jednoduché. Stejně tak bychom chtěli poděkovat panu učiteli Meluzínovi, který nás provedl 5. třídou a naučil nás strašně moc důležitých věcí do života. Nesmíme zapomenout na naši současnou třídní, paní učitelku Kobzinkovou, která nás má od 6. třídy a myslím si, že jsme nemohli dostat lepší učitelku, která by nás dovedla až do konce. Její pochopení a trpělivost jsou až obdivuhodné. Pomohla nám překonat všechny těžkosti a vždy nás podporovala nejen ve studiu, ale i v osobním životě. Její schopnost motivovat a dodávat nám sebevědomí nás dovedla až sem a za to jsme jí hrozně vděční. Také bychom chtěli poděkovat panu učiteli Grufíkovi a Mrzkošovi za to, že s námi přežili všechny ty hodiny přípravy na přijímačky. Děkujeme, že jste to s námi nevzdali, i když jsme občas vypadali, že ani netušíme, co je to trojčlenka, anebo jak vypadá věta jednočlená. Díky nim se nakonec všichni můžeme těšit na střední školy. Bez jejich vtipů, trpělivosti a neunavného opakování učiva bychom se nikam nedostali. Jako sportovní typ pro nás vždy byl nejen skvělým vzorem, ale i inspirací pan ředitel. Jeho energie a nadšení, se kterými se zapojoval do našich lyžařských a cyklovodáckých kurzů i ostatních sportovních aktivit, nás motivovali k tomu, abychom se snažili dosáhnout svých nejlepších výkonů a zároveň si užívali každou společnou strávenou chvíli. Jeho přístup nám ukázal, že sport není jen o fyzické aktivitě, ale také o vytrvalosti, týmové spolupráci a o tom, jak společně překonávat překážky. Samozřejmě poděkování patří i paní zástupkyni, díky které tu teď stojíme. Její trpělivost a kreativita byly klíčové proto, abychom mohli předvést tento tanec za dnešním plesem. I když se nám mnohdy nechtělo, myslím si, že jsme to všichni zvládli na jedničku. Také musíme poděkovat panu školníkovi, který nám vždy ráno otevřel brány do pekel a za to, že vždy dokázal opravit to, co jsme rozbili. Paním uklízečkám za to, že naše dlouhé dny ve škole udržovaly v čistotě. Paní ekonomce, bez které by školní rozpočty byly stabilní asi tak jako naše ranní vstávání. A paním kuchařkám za výborné obědy, které nás na konci dne zasytily. Tisíceré díky patří i všem ostatním učitelům, které jsme nejmenovali. Jsou to právě oni, kdo nám otevírají dveře do světa poznání, kdo nás vede k objevování nových věcí a kdo nám pomáhá rozvíjet naše schopnosti a talenty. Jejich snaha, abychom nejen pochopili učivo, ale také se naučili kriticky myslet a stát se lepšími lidmi, je nesmírně cenná. Jsme velmi vděční za to, že všichni jmenovaní byli součástí našeho života a že se o nás dokázali postarat, i když to ne vždy bylo snadné. Celých 9 let se na nás dokázali dívat s úsměvem a my jsme k ním mohli vzhlížet jako k našim vzorům. Stejně jako i k našim rodičům, kteří na to nemuseli být sami. Děkujeme vám všem za přítomnost a přejeme vám krásný večer plný zábavy a radosti. Thank you.
takže pokud chcete zvětšit tady to skupinku, která se nebude opakovat, protože 14 dílek a 14 chlapců v 9. ročníku se dneska zná radíkem ze 7. ale to jsem ještě nikdy neučila za svých 35 let a asi nebudu. Máte jedinečnou příležitost. Thank you.
knew then what I know now, I wouldn't have doubted you. I wish I could tell my younger self just to have faith. There's so many mountains you have moved, valleys you have led me through, and it's only by your grace I'm standing here today. I'm a witness to your faithfulness in every storm, in every step looking back. Never once did you let me go. And no matter what the future holds, you work it for my good. I know you're faithful and I never walk alone. My life is miracles, the stories that I could tell. All that you've healed, all that you've done, I can't forget. So even if my life doesn't go the way I plan or how